Dobré odpoledne, dovolte mi, abych vás přivítal všechny doma, hlavně u monitorů, u počítačů, fankluby, všechny příznivce, souboráky, kteří máte rádi Uherskobrodský Verbuňk a Verbuňk obecně. My tady zahajujeme dnešní 15. ročník této verbířské soutěže, tak trochu netradičně, i když já bych řekl vlastně v současné době to není úplně netradičně, a je to online. Je to tak, do online prostředí vstoupili nejenom školáci doma na výuce, ale už to přišlo i na verbíře. Ale já myslím, že i když je to netradiční, že si to spolu užijeme, i když takto trochu na dálku, a že to bude pro nás pro všechny velká zábava. A začneme z ostra. Kdo bude teda hodnotit, posuzovat, mudrlovat? Nikdo jiný než naši známí a zkušení porotci. Je to Tomáš Chovanec, vítej Tome, Ivan Marčík, stálice Uherskobrodského Verbuňku, host Joška Bazala, vítáme Jošku, a Peťa Klein, který je zároveň i předsedou tady té dnešní poroty. Moc děkujeme, pánové, že jste přijali naše pozvání. No a já myslím, že muziku snad taky ani nemusím pořádně představovat. Ano, jsou to držitelé zlaté slovácké fošny za stokrát obehrané písničky a laureáti desítek dalších prestižních mezinárodních ocenění. Naši skvělí mladí burčáci. Ano, s primášem, kým jiným, než Zdenkem Staškem. Tak a teď na úvod, než pustíme do ringu naše verbíře, tak si pro inspiraci, pro nás, pro všechny, pustíme dvojnásobného posledního šampiona, teda ze záznamu. Je to šampion roku 18 a 19, kdo jiný než Pavel Šupina. A necháme se inspirovat. Tak, podíváme se, jak tancují herci z Bánova. Díky.
Ženko, staň hore, válka lánů na hore. O já, staň kačenko, staň hore, válka lánů na hore. Tak jak vidíte, Pavel je nejenom mladý nadějný herec, ale i výborný verbíř. Toto rozhodně nehrál, to, co jste teď viděli. Opravdu mu to šlo. Ale my tady máme teď jiné soutěžící. Máme tady uchazeče, kandidáty o toho letošního šampiona. A kteří to jsou, já vám je teď představím. Jako první Jirka Vozár z Olšavy. Jirka Olčík z Vlčnovianu. Jirka Celner z Olšavy, ale taky místní Sebastian Zámečník z Vlčnova a opět Olšavák Vojta Vaškových. No, jak vidíte, tak dneska to vypadá na takový mini souboj Vlčnov-Uherský Brod, ale snad to bude takové docela vyrovnané. Já myslím, že jo, budeme klukům držet palce. Pánové, zahrajte chlapům na rozjezd, Verbuňk, u Bánovské boží muky, já myslím, že to je ideální tradiční verbuňk na rozjezd. Chlapi, podium je vaše. U Bánovské boží muky, u Bánovské boží muky, stojí tam níča. Tak to byli oni. Jak se vám líbí? Za chvilku je uvidíte. Oni se jenom trochu zahráli, ale já věřím tomu, že tady ze sebe dneska vydají první, poslední. Ale než pozvu na pódium prvního tanečníka, tak dám ještě šanci vám doma. Protože kdo z vás je připojený přes Facebook, tak už to vidí. Pokud nejste, tak se tam rychle podívejte. Na Facebooku byla vytvořena anketa, a máte možnost hlasovat diváckou soutěž. Máte možnost posuzovat sami, jestli teda tancuje dobře, jaký má projev, jestli je to dobrý tanečník nebo ne, anebo můžete mít úplně jiné svoje kritéria. Tak je to na vás, můžete se na tom spolupodílet a vyberte si toho svého favorita. A já už teda přizvu prvního verbíře, doufám, že se vydýchal. První v pořadí je, my tady máme sice hlavně tanečníky, ale máme tady i třeba tanečníka, který hraje.
ale máme tady taky muzikanta, který občas tancuje, a to je jeho případ. Sebastian Zámečník z Vlčnova. To je on. A Sebi se jako muzikant opravdu hodně bál, aby mu kluci z kapely nevyfoukli všechny atraktivní baby. Takže se rozhodl, že se ze sebou něco udělá a vzkazuje všem faninkám ze svého fanklubu, že zhubl neuvěřitelných 25 kilo. Je to tak? Já se přiznám, že jsem ho málem nepoznal, když jsem sem přišel, protože ta změna je teda obrovská. A já se ho teda zeptám, funguje to? Funguje to na ty ženské? Ještě jsem neměl čas to zjistit, nebo nebyla taková příležitost. Jo, protože kluci z kapely říkají, že to před něma teda úspěšně tajíš. Tak budeme ti držet palce. On, Sebastian, byl tady naposledy v roce 2016, kdy aktivně soutěžil, ale dal si trochu pauzu, byl v roli diváka, ale přece jenom ty nohy ho natolik svrběly, že se letos rozhodl, že podpoří vlčnovskou reprezentaci, aby tady Jirka Učík nebyl sám a trochu to vyrovnal. Je velmi společenský typ, takže se trošku trápil a zároveň se těšil, až se to všechno rozvolní a zase bude mít ty oblíbené hračky svatby a bude moct se trošku zapojit. Basa tvrdí muziku a sní Sebi, ale dnes nebude tvrdit muziku, dnes požádá kamarády z Mladých Burčáků, aby mu pomohli k tomu, aby třeba vyhrál a uspěl. Budeme mu držet palce. Rok 2000, ročník 2000, Sebastian Zámečník, Škoda tebě a Šohajku. Držím palce. Škoda tebě a Šohajku ubí, že si přijal černý hábit, Thank you.
Výborně, já věřím tomu, že tleskáte taky na dálku. My si tady trochu pomáháme a pouštíme si ten váš krásný potlesk ze záznamu. Ale já myslím, že Sebastianovi se to perfektně povedlo. A máme tady druhého verbíře, a tentokrát Olšaváka na střídačku, Jirka Vozár. A už je tady. Tak Jirka Vozár si přes tu pandemii pomohl trošku netradičně. On se rozhodl, že by mohl teda místo folkloru si pomocí kung fu. Převlekl kroj, dal si kimono a začal kung fu. Jirko, myslíš si, že je to proti bontonu nám tady předvést nějaký chvat v kroji? To bude trochu improvizované, tak schválně. Paráda, tak to je úžasné. Já bych skoro řekl, že je to takový japonský verbuňk. Vidím tam jako nějaké možná inspirativní kroky pro kluky. No a mimo jiné teda objížděl tajné grilovačky s housličkama, protože, jak jsem říkal, máme tady muzikanty nebo tanečníky, kteří muzicírují, tak to je případ Jirky. A dokonce měl jeden majstrštych, protože se mu podařilo dostopovat přes uzavřené okresy až z Vysočiny do Uherského Brodu. Říkal, že to bylo trochu komplikované, že přece jenom musel ukecávat ty vojáky, ale oni to pochopili a pustili ho, takže mu to klaplo. No a máme tady jednu velmi tajnou a pikantní informaci přímo z Brna, protože děvčata v Brně si předávají tajnou informaci, že pokud by chtěli vidět Jirku nahého, musí nejlíp číhat někde u prýglu, protože se tam čas od času chodí koupat v rouše Adamově. Je to pravda, Jirko? Zabírá to, kolik ženských je tam poschovávaných v keří? Vím já. Aha, takže ještě žádná nevyskočila. Uvidíme. Jirkovi se v každém případě splnil jeden sen, a to bylo to, že už by chtěl převléct teda kimono do kroje a skočit na jeviště a trošku si zatrsat. Máš možnost a doufám, že se ti to povede. Na tu svatou Kateřinu, Jirka je z Havříc a ročník 1996. Díky. Na tu svatou Kateřinu v nedělu zverbovali mě husáři na vojnu. Všetci lidé zaplakali, že já Ani v neděli
Děkujeme, tak to byl Jirka Vozár. Já jenom připomínám, zapojte se do ankety, máte tu možnost na Facebooku u naší události, hlasujte a dávejte svoje palce nahoru. Máme tady dalšího verbíře, dalšího olšaváka, Vojta Vaškových z Brodu. Tak co bychom prozradili o Vojtovi? Vojta by nabral kondičku, tak tajné zprávy říkají, že po 20 letech svého aktivního života, on víc roku nemá, začal dobrovolně jíst zeleninu, což je u něho zcela nečekaná nová věc. Ovšem pro lepší pocit to prokládá párky z Lidlu. Má to být údajně jeho tajný recept na jeho fantastickou vypracovanou postavu. To pro děvčata, pokud by měli zájem občerstvovat tohoto chlapce, důležitý detail, zelenina a párky. Tato kombinace dokonale funguje. No ale představte si, že Vojta, když byl úplně mrňavý, tak měl jednoznačnou představu, že z něho bude žokej. Pak se to trošku zvrtlo, protože nám narostl do 1,90 m a zjistilo se, že teda neexistuje kůň, který by ho uvezl. Možná, kdyby ho používal jako koloběžku, tak by to třeba fungovalo. A tím pádem mu tancování zachránilo život. Pro nás dobře, samozřejmě. Je to vášnivý tanečník, proto i v době takzvaného temna tak to nevydržel a tancoval doma v obyváku. Občas, když počasí dovolilo, tak taky někde na dvoře křepčil. Můžeme se zeptat sousedů, jak mu ty tréninky šly. Hrozně se těšil na soubor, na čepované pivo a já si myslím, že to čepované pivo mu rozhodně bude chutnat po tom dnešním výkonu a že si ho 100% zaslouží. Tak Kati to vyjde. Vojta Vaškových, ročník 2000, v tom brodečku na Rinečku. V tom brodečku na Rinečku hraju, šafráníci dívča namluvají. Dočkajte vy, šafráníci málo, já vám povím, co za ně dnes znalo. Dočkajte vy, šafráníci málo, já vám povím, co za ně dnes znalo. Hraj, pojď! Došel jsem k ní, ona ještě spála. Zbudil jsem ju, aby hore stála. Stávaj, milo, sedaj na lavík. Zapínaj mě za klopu k vonícu. Stávaj, milo, sedaj na lavík. Klobuk thank you.
Gratulujeme Vojtovi, ten potlesk mu určitě patří. Předpokládám, že teď bude teda spěchat na to čepované pivo. A máme tady domácího závodníka, možná budoucího šampiona. A teď jsem to spletl, protože ten bude až poslední. My tu máme ještě jednoho Olšaváka, Jirku Celnera, toho nesmím vynechat. Jirka je extrémista, se vším všudy. On potřebuje mít pořád nějaký zvýšený adrenalin. Já uvedu pár příkladů. Například během pár týdnů nedávno stihl vyměnit dvě práce. Teď plánuje odlíst tesku v Tatrách, se skok padákem, bike park. Mezi adrenalinové sporty mimo jiné zařazuje i strážníci. Takže spoléhá, že i ve strážnici letos bude. Z tajných zdrojů jsme zjistili, že dokáže skutečně naplánovat velmi pohodové dovolené, třeba v Bílých Karpatech, které se můžou zvrhnout na 120-kilometrovou procházku s kufrováním a opakovaným výstupem na Javorník. Tak to je prostě adrenalinový Jirka. Jeho poslední folklorní zážitek, na který si vzpomněl, tak byla právě příprava na ten seskok s padákem, kde z hodou okolností teda s Jirkou Vozárem popíjeli a zpívali za zvuku jeho housliček. Já podotýkám, že večer teda zpívali a popíjeli a v 7 ráno měli seskakovat. Jirko, jak to dopadlo? Seskočili jste? Tak jo, vypadá to, že se to povedlo. A ještě mimo jiné teda Jirka prozradil, že se ptali instruktorky, co se stane, když teda špatně zabalí ten padák, protože z toho měli trošku strach, jako aby, co když se neotevře. Instruktorka suše podotkla, no co, však máte ten záložní. A tím to stačilo, takže tím to skončilo, možná, že pro ně je to OK, já teda můžu říct, že já bych rozhodně neskákal. Jirka evidentně skočil a přežil to, tak mu budeme gratulovat. Jirka je extrémista, miluje adrenalin a já věřím tomu, že to dnešní vystoupení je pro něho určitě dostatečné vzrušo. Co říkáš, Jirko? Tak zlom vás, Jirka Celner, Uherský Brod, ročník 1990 a hromy bijou. Hromy bijou, kuriju sa nebe. Thank you.
Tak to byl Jirka druhý a máme tady Jirku třetího. Tři králové Jiří dnes odpoledne. Ten třetí je teda konečně už ten domácí Jirka Ulčík z Vlčknova. Pojď, Jirko. Jak mě tady zákulisí prozradil, tak poprvé tady soutěžil, nebudete tomu věřit, před 14 lety. A až na nějaké výjimky tady byl pokaždé. Je to skutečně jeden z těch nejpravidelnějších verbířů, která tady tato soutěž zažila. Jirka chtěl být překvapený, takže mě nic pořádně nechtěl říct, ale pochopitelně toto naši tiskovou agenturu BP nijak nerozhodí. Tudíž my máme informátory úplně všude i ve Vlčnově. Co jsme zjistili? Jirka nedávno opustil úspěšně a slavnostně své rodiče, odstěhoval se a tedy dal výpověď v Mama hotelu. Nevíme pořádně, jestli to s tím souvisí, ale zlé jazyky říkají kamarádi, že mu malinko roste pivásek. Tak nevíme, Jirko, jestli to souvisí s tím Mama hotelem nebo ne. A jelikož jsme tady ve Vlčnově, tak něco málo z historie jízdy králů. Tradičně Jirka vodí koně. Občas ovšem to horko a ten pitný režim jsou docela náročné disciplíny. Jirku to zmáhá a na konci už nestíhá a kůň spíš vede Jirku, než naopak. Onehdá se to stalo taky. A kamarádi před vystoupením závěrečným z Vlčnovjanu museli Jirku decentně proplesknout. Nicméně Jirka se toho zhostil statečně a úspěšně vystoupení zvládl. A taky to souvisí trochu s tím voděním koně. Jirku hrozně potěšilo, jak jsou populární a žádané fotografie Jiřího právě z toho vodění koňů v rámci vlčnovských slavností. Stal se totiž oficiální tváří očkovací kampaně Zlínského kraje. Představte si to. Takové štěstí se poštěstí opravdu jenom málo komu. Takový mediální úspěch by ti mohl závidět opravdu každý. Jirka si to velmi váží a všem na Facebooku děkoval. Nevím, koho teda spodplatil, ale opravdu krásný zářez do pažby. No a pak jsem si našel ještě na závěr, bych použil jeho krédo z internetu. Nejsem alkoholik, ti chodí na terapie. Jsem opilec, my chodíme pařit. Tak to je prosím typický Jirka. Jirka Ulčík z Vlčnova, ročník revoluční 1989 v tom brodečku na Rinečku. Tak si douží, Jirko. Brodečku na Rinečku hraju, šafráníci dívča namluvají. Tačkajte vy, šafráníci málo, já vám povím, co se mě dnes stalo. Tačkajte vy, šafráníci málo, já vám povím, co za mě dnes zdálo. Saně šafráníci zdálo, že je v brodě švarných děvčat málo. Jenom jedna na horním Rinečku
ona sedí v malém okénečku. Jenom jedna na horním hrinečku. Ona sedí v malém okénečku. Tak to byl poslední verbíř, děkujeme Jirkovi, já samozřejmě smekám pomyslně před mládenci, protože to bylo úžasné, samozřejmě jim tleskám, doufám, že jste všichni tleskali doma, protože jste určitě zasloužili. Není to jednoduché tancovat před prázdným sálem a jenom si představovat, že se třeba díváte a že jim držíte palce. Pro tuto chvíli bych dal trošku volno pomyslné našim porotcům. Oni budou mít teď chvilku, aby se poradili, aby vybrali prvního, druhého, třetího, popřípadě všechny postupující do předkola ve strážnici. Takže pánové, máte možnost se teď poradit. A my teď tu chvilku využijeme na to, že se podíváme na záznam doprovodného programu z roku 2017 a byl to jeden z velmi úspěšných pořadů, nejenom tady ve Vlčnově, ale i třeba ve Strážnici. Jmenoval se, nebo jmenuje se Bezbab, možná ho ještě někde uvidíte, a je to pořad, který se věnuje mužským tanečním projevům. Ono to taky souvisí s tím dnešním odpolednem. Tak si to užijte a za chvilku se zase uvidíme naživo. Díky. A z Valašska skočíme na Slovensko a já si k sobě zavolám svého kamaráda Martina Saba. Martine, pojď za mnou. Martinku, už se neupravuj. Pojď. To je on. Speaker z Podpolania, pojď tady k mikrofonu. Krásný večer, prajem. Marti, vy nám budete dneska předvádět rozkazovačky. Jak bys ty popsal rozkazovačky a vůbec region, který je? Protože když se řekne Dětva nebo Podpolaně, tak každý vidí holé brucho, ale já ho nevidím. Jak je to možné? Skôr krásný večer, Vlčnov. Úžasné publikum, úžasní ľudia a ďakujeme za pozvanie, ste skvelí, fantázia. A k tej druhej otázke, áno, to Podpolanie je nejakým spôsobom u nás rôznorodé. Tí ľudia z Detvy, ktorí mali tie krátke košielky, boli ľudia, ktorí boli pastieri, to chudobný stav, ako sa hovorí. No a tí majetnejší, ktorí už majú aj brucho, dlhé košielky, tak boli už tých lazov hriňovských, detvianských, očovských, dubravských, vôbec, všeobecne. Chcel by som ešte povedať jednu vec krásnu, ak môžem. Ja som sa s týmto úžasným človekom stretol v Hradišti. Jednu vec, ak môžem povedať, ak máte takýchto ľudí viacej tu na tejto krásnej Morave, buďte na nich hrdí, ale to je obrovský potlesk. Já jsem chtěl říct, že už jsem také majetnější. Mám dlouhou košili a břicho. Co nám, Martinku, co nám předvedete dneska? Začneme jako v Hradišti krásnou fujarou, pastierskými nôtami, no a potom sa budeme snažiť, ak nám to brucho, vek dovolia a vaše dobré víno, dať niečo z takého krásneho hriňovska, z takej tej peknej vrchariny. Uvidíme, ak sa vám to bude páčiť, budeme radi. Ak nie, aj tak budeme radi.
Fujara je totiž zapsána na... V UNESCO? Je do UNESCO, podobně jako Verbuňk, je to mistrovské dílo UNESCO, zapsané na nehmotné kulturní nebo nemateriální dědictví. Kulturní dědictví lidstva. Takže já bych pozval Martina Murína. Martine, pojď za námi, aby přinesl to nehmotné, hodně zhmotnělé dědictví a zahrál nám jak na fujaru, tak uslyšíte krásný podpolanský zpěv a pochopitelně prekáračky, podpolanské rozkazovačky, kdy jeden chlap překřikuje druhého a zakřičí si vždycky částce písničky a je to velmi náročné nejen pro tanečníky, ale i pro muziku. Takže držíme všem pěsti, kluci, ať to vyjde. Oj, pomalí ovečky, oj, dolu to lidvočko, tak sa pohovarám, oj, s mojou frajerločkou, oj, tak sa pozhovarám, oj, s mojou frajerločkou. Všetkých najkrajšia, len keby si bola opäť rôčkou mladšia, oj, len keby si bola, oj, opäť rôčkou mladšia, oj, opäť rôčkou mladšia. Korun bohatia, frajerločka moja, zo všetkých najkrajšia, oj, frajerločka moja, oj, zo všetkých najkrajšia. Kremeň. I čo mi urobila, i čo mi urobila devet dier cez remeň. I devet i do remeňa a desiatu do mňa. I devet i do remeňa a desiatu do mňa. Ale sa mi igulka v rebre zastavila. Ale sa mi igulka, i ale sa mi igulka v rebre zastavila. Vivaš!
dojka i obrytom košeri vlasti gajduju. Moji kamaráti z kraja sa čudujú. Vopil, kráľovo tu nebyla. Prečo, začo, žena muža dobila? Vrbeckej roli. A ja za také dám, a ja za také dám srdce.
na strážnickém městě. Když na vojnu verbovali moje boje všením samým ugonovali trubili. Tým Janoška zrubili ugonovali trubili. Tým Janoška Janošku napísa, se svou milu rozlučsa, na Janošku napísa, se svou milu rozlučsa. Tak to byli naši úžasní burčáci. Já myslím, že by si zasloužili nějakou další mezinárodní cenu nějakého Mikovského festivalu nebo něčeho podobného. Něco se určitě chystá. Já bych teď pozval všechny verbíře opět sem za mnou na pódium. Jirka Vozár, Jirka Olčík, Jirka Celner, Seba Zámečník a Vojta Vaškových. Kluci vtipně v zákulisí vymysleli, že to je vlastně takový jurský park, když je tady tolik Jirků. Ale já už to nebudu zdržovat. Já bych poprosil Peťu Kleina, aby přišel za nama jako zástupce poroty, předseda. Mám ti pomoct do schodu, ne? Ahoj. A než se Peťa zahřeje, tak mám tu čest vyhlásit vítěze hlasování diváků. Je to úžasné,
144 lidí hlasovalo na internetu. My vám moc děkujeme. A jinak si myslím, že některé terapie u chlapců skutečně zabrali u fanklubu, protože jinak to není možné, protože vítězem divácké ankety s počtem 59 hlasů, to znamená jednoznačný vítěz, je Sebastian Zámečník. Tak poprosím Elišku a Mirka, aby ocenili vítěze divácké ankety. A já už jsem to navykládal hodně a všichni teď čekají, Peťo, až budeš vykládat ty, tak já ti předávám slovo. Děkuju, dobré odpoledne všem i těm, kteří nás sledují online. Chtěl, než ještě oznámím teda ty medailové pozice, tak bych chtěl klukům poblahopřát za skvělý výkon. A druhou věc, kterou bych jim chtěl říct, že jim tak trochu závidím, protože opravdu to byla dlouhá doba a opravdu bych si to radši vyměnil, klidně si to odtančím tady na pódiu. Já myslím, že na ten závěrečný verbuň by si to mohl dát taky. O, díky, to půjdu rád. Ale ať to nezdržuju, tak jsme se s klukama dohodli takto. Na třetím místě Sebastian Zámečník. Sebastian, bude mě těch lahví několik. Na druhém místě, a bylo to o prsa, opravdu o prsa, Vojta Vaškových. A teď už poprosím muziku. Stává Jirka Celner. Hezký Jirko. Tak to je nádhera. Počkej, ještě převezmi si asi trofej, symbolicky. Nezbytné líbání pochopitelně patří k trofeji. To je součást obdarování vítěze. A máš slovo, Jirko. Hromy biju, uriju sa nebesa, větr duje, dešť len pluska, mokel, šo varmi, šo haj, tam sa služ. Mez rene kozal mu zene, netrávu, lebo moje jedne líška žere.
Tak to jsou oni, velká poklona, samozřejmě, pánové, byli jste úžasní. Já jenom podotýkám, že porota skutečně vybrala všech pět kluků, že postupují do kvalifikačního kola do Strážnice, takže já vám gratuluju, kluci. I vy, kteří jste se neumístili, nebyli jste třeba první, tak postupujete do Strážnice. Já myslím, že to je bezvadné, to značí, že jste všichni výborní verbíři. Na závěr teda ještě jednou velké díky. Chceme vám poděkovat, že jste to s náma vydrželi, že jste se opravdu dívali, že jste fandili. Doufám, že třeba ten váš favorit vyhrál nebo uspěl. Tím pádem uspěl, protože všichni chlapci postupují. Především samozřejmě velké díky, kluci, vám. Byli jste stateční, jak jsem říkal, není to jednoduché vystupovat tady bez diváků. Snažili jsme se vám to aspoň trochu nahradit, ale nebylo to jednoduché. Gratulace veliká. Děkujeme porotcům, pánové, velké díky. Pochopitelně fantastická muzika, cymbalová muzika, mladí burčáci. Bez vás, kluci, už si to nedovedeme ani představit. Bez vás by to nebylo ono prostě. My jsme trošku váhali, jestli kluci třeba nepůjdou verbovat taky. Velice je to lákalo, možná na to ještě třeba dojde, uvidíme. A pochopitelně nesmím zapomenout poděkovat všem, kteří se podíleli na tom dnešním přenose, technici, režie, příprava pořadu, příprava tady toho celého soutěžení. Jejich jména uvidíte v závěrečných titulcích. Takže děkujeme i vám. Velké díky za tento přenos. No a teď už na závěr jenom popřeju hezký večer. Já doufám, že se velice brzo potkáme všichni naživo, že si to spolu užijeme, zatancujeme, zaspíváme, nebo třeba zahrajeme, a nebo si dáme... skleničku dobrého vína, ale teď tady dostávám nápovědu. Normálně v divadle bývá ta nápověda, ale my máme tady Jošku Bazalu. Takže ještě jedna pozvánka úplně na závěr, než se rozloučíme. Přijeďte se podívat do Starého města, protože ve Starém městě je to naživo, je to venku, takže to umožňují pravidla hry. Uvidíte tam Mroln a samozřejmě fantastické verbíře. A jestli se nemýlím, tak to Jožka bude moderovat. Vypadá to tak. Bude se na tom určitě podílet, takže pozvánka i od našich kamarádů z Uherského Hradiska, tam to vždycky stojí za to a verbířů tam bývá taky hodně a výborných verbířů. A Bron, to je taky solidní lákadlo. Takže přijďte se podívat i tam. No a už jsem řekl asi všechno. Krásný víkend, krásný večer, mějte se pěkně a děkujeme. Naschle, ahoj. Teče voda z jeho. Oh yeah.